Před 13 lety tady byla bezvýznamná stanice. Dnes je Černá nad Tisou naším největším suchozemským přístavem. Sovětský vlak o 72 vagónech sem přiveze až 4500 tun různých výrobků. Rok od roku význam této překladové stanice roste. V rámci hospodářské spolupráce s našimi sousedy se její úkoly v příštích letech ještě zvýší.